Krom fotek samozřejmě ten Gmail umí, nevím, veškerý dokumenty, různé tabulky, a la Word, Excel a tak dále. Pro příklad třeba tady máme složku tréninky, kam zapisujeme vlastně jednotlivé tréninky. Máme tady udělanou jednu tabulku a ty lidi do toho zase můžou rovnou zapisovat, každý to má nasdílený. Můžete v tom jednoduše se takhle pohybovat. Předpokládám, že to taky většina z vás aspoň trošku zná. Když se podívám třeba tady, jedu zpátky na ty tréninky, tak tady vidíte v těch rozšířených nastavení, že už tam je Ace, Hanka Pernikářová, Verča i Lenka, což je samozřejmě složka určená jakoby pro nás. Mezi sebou si pak budeme sdílet samozřejmě to, co budeme potřebovat, to, co bude mít kdo určený. Za momentík pošlu nějaký teda dokumenty k tomu. Kdybyste se samozřejmě chtěli na něco zeptat a narazíte tam na něco, čemu nerozumíte, tak se samozřejmě zeptejte. Ale předpokládám, že jste dost inteligentní na to, abyste byli schopni si to vyzkoušet.